think we played over well, you know, played well for the whole game. You know, we just couldn't finish our scoring chances. So, you know, I'm not happy because we lost, but on the other side, you know, we played very well and we deserve the win. Myslím si, že jsme hráli vynikající hokej první půlku zápasu. Měli jsme tam strašně moc šancí, měli jsme výborný pohyb. Dali jsme 3 góly, ale mohlo jí být určitě víc. A od té půlky soupeř samozřejmě zabral. A ještě to bylo složitý, ale myslím si, že za celých 60 minut si mužstvo to vítězství zasloužilo, protože ho dneska hodně odpracovalo.